V tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn startérovi. Odstartujte pátý dostih. Narmi je mezitím odváděna, takže podle všeho se tento dostih odehraje bez ní. Poles nám tedy tenčí už před startem na 8 aktérů. Startér Petrov mám připraven. Koně se řadí před červeným praporkem. Ale teď tam přece jenom převládla nervozita, takže ještě jedno kolečko. Praporek zůstává nahoře. Trošku tam zazlobil i desetinový favorit Narden, ale Rančmil ho srovnal a teď se tedy pole znovu formuje a řadí před startérem. A start. Cena společnosti FSA, rovina čtvrté kategorie na 3200 metrů. Pátý dostih dnešního úvodního dne pardubického mítinku byla odstartována. Medjugorje se posouvá na první pozici sedle s Davidem Liškou. Ten se stručně ohlédl, koho vidí za sebe. Je to favorit Narden, ale společně s ním také Sásko a druhá šance Enfield Grey na třetí pozici. Buldenéš si drží s amatérem Erikem Linhartem čtvrtou příčku blíže bariéře. Vedle něj tam pracuje také Camelot, zcela zvenčí Schenkira s amatérkou Jarmilou Kašeckou. Zdá se, že tam má problémy s ovládatelností Charming Mia, která tam hodně půjduje, žákyni Elišce Janderové na chvostu pole a vzadu zahajuje rovněž April s amatérkou Natálií Flenerovou. Koně se dostávají poprvé v tomto dostihu do cílové roviny za vedení Medjugorje, Narden těsně za ním na druhé pozici. Na průběžném třetím místě a zvenčí z lepší pozici Enfield Grey. Sedle s Vendulou Korečkou, ta už dnes jeden dostih vyhrála. Vyváží se v tom blízkém druhém sledu také Schenkira na čtvrté místo, půjde než pátý. Dále Camelot. A už se usadila i Charming Mia na předposlední pozici. Eliška Anderová teď zvládla krizovou situaci a zhruba délku za polem potom následuje na poslední pozici Bielka April, která dnes absolvuje letošní start, při debitu skončila poslední. Dnes zatím také drží koncové světlo. Mezitím v oblouku před lesíkem Medjugorje zhruba o délku před druhým Enfield Grey. Narden ale pracuje na blízké třetí pozici. Adam Schmiel se snaží, aby obíhal co nejméně. Buldenéš se tam střídá na čtvrté pozici společně s Schenkirou. V kontaktu s nejlepším je také Camelot. Naopak ztráta před poslední Charmimi lehce narostla na nějaké dvě, tři délky a další tři délky za ní potom uzavírá pole April. Koně za lesíkem, zatím nic nového, teď tam výrazně vybočil Enfield Grey a ztratil cenné délky, ale Vendula Korečková ho řadí zpět na druhou pozici. David Liška a Medjugorje zatím stále v solidním tempu vodí na špici, dále Enfield Grey, Narden se vyváží teď na vnější straně dráhy, trošku podstoupil od bariéry. Jarmila Kašecká už přistrkuje Schenkiru na čtvrtém místě, dobře usazený pátý Buldenéš s amatérem Erikem Linhartem a začíná trošku ztrácet. Naopak Camelot se posouvá do podstatnějšího dění na čtvrté pozici a to pole už je hodně roztažené. Před výběhovým obloukem se zdá, že o vítězství nebo ty úplně přední příčky bude bojovat trojice, maximálně čtveřice koní. Narden už se ujímá vedení. Pětiletý valet dostihuje staje Gaudium s Adamem Čmělem, odskakuje zhruba o tři délky před druhého Medjugorje, třetí stále pracuje Enfield Grey a o kontakt s nejlepšími se snaží ještě čtvrtý Camelot. Naopak zbytek vedený Schenkirou výrazně ztrácí. Koně za několik okamžiků zatočí do cílové roviny a už je to teď velké solo favorita Nardena s Adamem Čmělem. Největší favorit dnešního odpoledne bíhá do cílové roviny s náskokem 5, 6, 7 délek. Za ním se teď snaží stíhat trojice Enfield Grey, Medjugorje a Camelot, který má krásný závěr na poslední, na vnější straně dráhy, ale za distancí je všechno jasné, protože Narden s Adamem Schmielem kontroluje situaci. Camelot se stále snaží, ale Adam Schmiel má převahu a teď už ji využije. Narden dostihuje staje Gaudium, se dnes stará o druhé vítězství trenérky Heleny Vocáskové. Na druhém místě Camelot, třetí Enfield Grey, čtvrté peníze nakonec krásným finišem stihla Charming Mia a na tabuli ještě Medjugorje.
Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v pátém dostihu, první